mine ever. Mike asi nebude rád, no. But we won. Let's go find Josie. We won. Tak, teď už jenom najít Carlose, Jesseho, Pinkmana. A dobrý. Ale ještě jedna rychlá zastávka. Proč je tady zakázaný kek v? Protože to je urážka. Tím urážíte mrtvého El Risitase. My myslíme na El Risitase pouze v dobrém. Vy tady využíváte El Risitase jakožto normý emotikon. A El Risitas nebyl normý komik. Takže ten emotikon KGV ho uráží. What the hell are you talking about? This is the most alive I've felt since. Doslova mám dva bratry, ne jenom jednoho. Emerius. Praví diváci ví, že mám dva bratry. Zase nějací neználci tady klasicky. Vy toho o mě ještě toho. Hodně toho o mě ještě nevíte, no. They had it coming, right? Yeah, they had it coming. They had it coming. Říkali si o to, poledovali si. Nejsem pravý fanoušek, nejsi, no. Jsi krysa převlečená za opravdového fanouška, jako většina tady. This is on Jesse. I want some payback. Payback is a bitch. Come on, let's head to the lodge. Payback is a bitch. Right behind you. Příběhová linie byla aktualizována 86%. To se jde snížit momentálně. Vylodění v Normandii je tady. Vylodili jsme se v Normandii v Checkloudovém chatu. O kurva, co já dělám? Skurvnej pane Melichér Sligano. Okay, tak já taky hraju trošku jako Normandie, očividně. Co? A už dost, vole. A už dost! Tohle to nemá být Normandie. A co? Tohle to nemá být Normandie, ale... Ale hraju jako jedna. A dost už. Hejš to teď na PC nebo PSku, nevím, no, stačí se podívat dolů doleva. Tam dostaneš své odpovědi, si myslím. Tady je Big Chungus, perfektní, jdeme. Počká, nemám nějakou bombičku. Kan molotov koktejl, ne. Trubková bomba, let's go. Aha. Jedna? Kurva, já se neumím trefit. Od kdy? Kolik bere dragunom do hlavy? Asi dost, že? Asi kurva dost, no už je po něm za chvíli. Už nemůže moc dlouho vydržet, cože kurva? Dobře, dobře se trefil. Dobrý, Big Chungus je mrtvej. Hotovo. Stačí se vždycky podívat na nějaký tlačítka, které mačkáte. A hned víte. Takže odpověď je jednoduchá, chat. Hraju to na klávesnici na PlayStation 5, které je napojené na Nintendo Switch. Doufám, že jste to z toho pochopili. Tak nemůžu si vyrobit něco? Koktejl výdrže? Obvazy si radši vyrob, bratře. Moje bruda. Radši si popnu od každý pilule jednu. Se bude teď hodit. Popuj to. Jsme ready. Koziáši, díky za 7 měsíců mezi námi. Dobrý skurvený pane Melichard, dobrý pane Koziáš, díky strašně moc. Dneska si za každý gifted sub dáváme dobrou Bartidu, protože to je sponzor pořadu.
Díky, díky šéfe. Co Mad Monk? Mad Monk je taky sponzor pořadu. Všichni jsou sponzoři pořadu. Všichni jsou. These guys seem more jacked up than usual. Jo, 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 jsou nějací nařáchlí, no. There's no way you're getting up there. God damn it. Here. No. I'll boost you up. Okay, listen. Something happens to me. There's a trail not far from here. No, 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 no. Listen. Carlos up there, okay? Not this founder. Rest in peace. It's fucking Jesse Williamson. Fucking low-life piece of shit scumbag who got what was coming to him. All right? Now you fucking go up there and kill that son of a bitch. Will do, will do, Rada. Time to get low, brother! Time to get low. On mi dal, to bylo piko? Bylo piko? To by měla být výhoda pro mě, ne, to piko? Do you remember back in the day? This is some Far Cry shit. To je pořádný Far Cry. Co to kurva? Zezadu mi dával hitovky? To je souboj proti Vásovi z Far Cry 5. Jason! You are a warrior! Look at your tataus! Mám životy už, kurva. Co mám dát? Já nemám tataus! I am not worthy of the tataus! Kurva? No tak to bylo drastické. By měla být výhoda, ne? Že jsme na piku. Dobrý, tak už mám dobré reflexy. Já jsem worthy of the tatau. Jsem byl vždycky worthy of the tatau, chat. To umím. Aha, neumím. Unlucky. Unlucky. Já to musím udělat jak Arya Starková. Jako Arya Stark proti Night Kingovi. Kurva, jak mi může tak odjebat tou mačetou. To je chápu. Po pičáku. Dobrej. Dobrej hit, šéfe. To je v prdeli zás. Co? To je rigged! To je rigged! Citra, I'm sorry! Do not leave me, please! Jason! Citra! She saved me! She saved all of us! And you reject her mouth! What have I done? Citra! Citra, I'm sorry! Do not leave me, please! Citra! Keep me free. Jack! Jack, that was crazy! You're a rakiate warrior! Jason, stay with me! I love you, Jason. Rest in pieces. Yeah.
It's done. And I couldn't have done it alone. It was good being out in the shit again, you know? I gotta say, shoveling shit and pulling weeds. I don't know, maybe it isn't such a bad way to spend the day. Yeah. With Jesse gone, how many you think are left? People that we knew from before, I mean. No one. Boosie, there's no one left. Shit. Sorry. Yeah. Me too. Come on, let's get the fuck out of here. Yeah. Let's grab a cold one with the boys. Jdeme si dát jedno vychlazený. Če, když zabijete šéfa okultistů, zasloužíte si jedno vychlazený. Like I said, I know we haven't talked in a few years. I guess I disfigured with my Elizabeth being there with you in Holland. Probably wasn't much point in me yammering away at you. Oh, and then... And what with all hell breaking loose, I thought maybe you weren't there. Or you just didn't give a shit. Pardon my language. I guess that's why I'm here. Say, I still don't know. I hope you're there. Hope there's some reason for all this shit we're living through. That's all. We'll talk again some other time. Amen. Can I get an amen? Can I get an amen in the chat? Yeah, Ricky told me that I could find you here. Oh! It's just these knees of mine, you know. It's reason I haven't been praying all these years. Yeah, I'm not a church-going type. Even after living through that shitstorm in Sherman's camp. But now, after all this, I just thought, hell, maybe now it's the time. I didn't have a choice, Mike. Oh, everybody's got a choice, Deke. Until they're dead. It's either us or them. It's always us or them. Always. Čili jak to, že kdo z koho není ze z, ale ze s? Je tu Nety, aby nám to vysvětlil, hnidopich. Alright, you know what? You may not like it, but the world is what it is. Yeah, it is. Praying ain't gonna change that. Wishing that it was something else ain't gonna make it that way, Mike. Wishing ain't got anything to do with it. We make the world what it is by what we do. All of us. I let him go. Schizo. Ain't no way he was getting a fair trial. You let him go. Told him to ride out, not come back. Jesus Christ, Mike, do you have any idea what the fuck you've done? Yeah. I stopped another killing. And you know what? I guess I'm good with that. Ach jo, ti pambíčkáři, kteří už nechtějí zabíjet, s nima je nuda. Důvěra 1750. Ahoj. Já bych spíše řekl, děkujem, že mi důvěra klesla. PTB už je Nemesis Killer. Dobré, tak to zítra natočím na YouTube. To zítra natočím na YouTube, no.
Freddy, díky za 22 měsíců mezi námi, ahoj, děkujem. Já děkujem, Freddy, za tvoji dlouhodobou podporu, díky, šéfe. Díky strašně moc za takovou pecičku, Freddy, děkuju. Jsi fakt zabiják. Ani nevíš, jak veliký. Můžeme tady vyrábět i nějaký zbraně. Můžeme vyrábět nějaký recepty. Asi ne. Sereme na to. Je to pouka 2 survivři. Dobrý, tak to zítra natočím. Díky Freddy, díky moc. Tak, dáme si, když utržíte, významně zvýší rychlost regenerace výdrže. To kurva potřebujeme už od samotného začátku hry. Takže to si dáme. A doufám, že mi zavolá Madame Takrová, bych už mohl mít třetí důvěru. Nejmenší důvěru mám zatím asi u Copelanda, ne? Tam jsem vůbec pro něj nic nedělal. No, tady už je skoro troječka a tam už je taky skoro troječka. A počká, co je tady? Tady je další příběhová linie konec světa. Kontrolní bod Nero u tunelu, takže tady máme Nero, tam se pak stavíme. Hned jak to půjde. A můžeme pokecat s naší v uvozovkách mrtvou ženou. Paráda. A co je tohle? Vyzvěněte se Rachu, přestávce na oběd z práce a projďte se. Aha, vzpomínková mise. Okej. Čet, na... Ani jedno vaše oko opět nezůstane suché po příběhové misi. Ani jedno. Ale fakt už potřebuju, aby mi zavolala babizna Takrová, jak si můžu koupit gulomet. Mě skupím gulomet a půjdu už si to s nimi vyřídit do té pily. Protože pila. Pila je rodina. Jak je v českém dabingu v texaském masakru motorovou pilou. Pila je rodina. No aspoň někdo mě tady ocení. Aspoň někdo mě tady ocení, ne jak železnej srajt. No, this is your clutch. I know where the clutch is. Do you want me to show you how to do this or not? Yes, but I know what a clutch is. No, tak se čuráknu. All right, you do it yourself, okay? Fine. Hey! What are you doing? You can't park here. I'm just here to pick it's up private Sarah. Private property. Now turn around, get the hell out of here. Come on. Okay. Move it. Yep. Okay. You know what though? I think I'm just gonna wait right here. You can go back to doing your guard the cornfields thing. This is Officer Moore at the gate. We got an issue here. Hey, listen, asshole. This is a restricted area. I told you, get the hell out of here. Okay. Hey, you just wait right there. I told you. Move it. It's like I was trying to say. I'm just here you to pick up... Did you not see that sign? Oh, look at that. That's kind of hard to miss. I'm authorized to use deadly force. Yeah, thank you. Jak tam přijede v tom kedim? Whoa, what's going on? I'm sorry, Miss Whitaker. It's fine, do you know this asshole? Yeah, he's with me. He's with me. Sorry, ma'am. I didn't know that. It's fine. Honestly, I apologize. Shh. Oh, and Jim. Deacon. I'm not with her. She's with me. Hold on tight. Udak, Jim. Marku, díky za 10 měsíců mezi námi, díky strašně moc, Marečku 11, máš to u mě, jedno vychlazené, děkuju ti strašně moc. Tady byl svět ještě v pořádku, svět před koronou. Te Alfa, ten Deacon, ne, asi vy už byste byli. Jasně, pane, už to otáčím a mizím. Nechci žádné potíže, pardon. Tady, vyleštím vám ještě rychle boty a už jedu. Naschle! Mezitím, co Deacon píšo, já myslím, že tady prostě zůstanu, ty kurvičko. Jack's not some guy. I know. I was kidding. Dám si na vás peppermintku od Bartidy, hoši, za ty rýsaby. Děkuji vám. Johnny Knoxville má dneska 50. To je nádhera, ale kdy bude další Kick-Ass film? Děláš machry, ale pro pivo si chodíš sám. OK, to je dobrý roast. To je dobrý comeback. Oh, God. Oh, my
my god. Jesus. I don't know what it is, but every time I'm on a bike with you, some idiot in a truck tries to run us off the road. Oh, my God. No. Listen. You did great. Most people, they would have panicked. They would have oversteered, and that would have gotten us killed. I almost did get us killed. I was... I wasn't paying attention, and I was distracted. Hey, it's okay. Just breathe. You're okay. Wait a second. What did you mean, distracted? No, it's just stuff going on at work. It's nothing. I just... Oh. Okay. No. I just thought maybe you saw my new... patch. No. Nomad? Wait, you quit the club? No, I didn't quit the club. I would never quit the club. Nomad, what it means is, well, I'll be less involved from now on. Dick, I didn't ask you to do that. Oh, I know. And if you had, I would have said no. You ready to try this again? Yeah. Hovno, nejvtipnější český streamer, největší český feminista, kam se na něj hrabe Kamil Fila. Myslím, že tu soutěž měl vyhrát Markin. Děkuju za ten host, děkuju převelice. Markine, za ten hosting, moc si to vážím, děkuju, pane. Děkuju. Zítra se zase zastavím a pobavíme se. Jo. Kam se na mě hrabe Ferry? Ferry je největší feminista, no, momentálně v České republice, to je pravda. Cením se, že za chvilku Ferry založí neziskovku na ochranu žen proti sexuálním predátorům. Je to tak. No jasně, už tam začínají potíže v práci. Už to tam mutuje. Ferry rezignoval. Má dobrou sebereflexi, no. Doufám, že to Martin už pořádně probral na svém streamu. Doufám, že už jste to rozebrali na kusy, tuhle tu situaci. Doufám, že jste si řekli něco o prezumpci neviny. Martine, řekl jsi jim něco o prezumpci neviny? Oni ani neví, co to je, prosím tě. Doufám, že jsi jim o tom něco řekl. Rychle zpátky do jobu. This Whitaker's returning. What's going on? I don't know. Miss Whitaker. Yeah. Chief's been trying to get a hold of you. Says it's urgent. It's always urgent. Let him know I'll be right there. Okay. I gotta go. Hey. Sorry. It's fine. It's probably just a fire alarm or something small. Okay. How come dead? Love you. Just call me later. Říkali jsme si, že musíme brát věci s rezervou, ale dost to do sebe zapadá. Přesně tak. Prezumce neviny je prezumce neviny, ale někdy ty věci prostě do sebe zapadají více než ty druhé. A tady to docela sedí. Ale pořád si musíme uvědomit, že ve finále nic nevíme. O'Brien, this is St. Just answer your goddamn radio. St. John, didn't think I'd hear from you again. Yeah, neither did I. All right, listen, that night you bugged out. You told me that you didn't take any civilians, you just took Nero personnel, feds, people with clearance. I told you there was Shut up. Listen to me. Sarah, my wife, she had clearance. She had her ID badge with her the night that I put her on your chopper. So, just do me a favor, look it up. Sarah Irene Whitaker. She worked at Cloverdale. She had federal clearance. She was doing, research pharmacy. Mluví se O'Brienem zase. I'll see what I can find. Okay, great. O'Brien, remember, you owe me. Yeah. O'Brien out. O Ferrym se to vědělo v určitých kruzích již dlouho, jen to prasklo pak až na Twitteru a proč jsi mi to jako neřekla, Markéto? Mohl jsem to tady revealnout já a mohl jsem být poprvé v životě relevantní aspoň na chvíli. Fakt díky, Markéto, fakt díky. Dík. What's been keeping you away so long? Hey Blair, how are things in the gun trade? Fakt díky, Markéto, no. We miss you. Tak zase smunička, no.
Bohužel, příště, Markéto, až budeš znát nějakou špínu na vysoké činitele, tak mi to už říkej, ale okej. Okay. Tohle bylo naposled takové zatajování. Víš, Markéto, že tím, že si to zatajovala, tak si součástí tohoto problému? V dispozici není žádný úkol, dobře. Mám Barney, no mám, ale už máme Dragunov, takže to tolik nepotřebujeme. Tak, potřebujeme teď hovor o tom, madam, tak se dáví. Čau. Hej. Hej. Počkat, jak jsme na tom? Díky strašně moc, Michale, za 200 págio do prdele, tak velké dono, to si snad ani nezasloužím za ty své blbé keci a blbé vtípky. Díky strašně moc. Čau, jak se daří? V rámci možností jsem znechucen z pana Ferryho. Ale jinak se máme dobře. Ale vždycky v rámci možností. Děkuju, šéfe, děkuju strašně moc. Tak, jdeme na to Nero. Tam možná můžeme dojet i pěšky odtud. Žádný problém. Nemohlo to odjednout, než ze spoda od těch lidí holek, já to nezatajovala. Jen jsem nebyla přímá obvyka, maximálně jsem mohla podpořit ty dotyčné, aby s tím šli ven, ale vím jen o jednom případu, sexuální obtěžování, ne přímo znásilnění. Ano. Tak příště, přesně tak, jak píšeš, Markéto, já musím být ten první. Sedneme u skleničky rumu v Praze zase a pokecáme a všechno vyklopíš. Je ti to jasné, Markéto? Ne, to už by bylo obtěžování. Dobrovolně to všechno vyklopíš, tak jsem to chtěl říct. Žádné násilí nebude použito. Michale, díky za to 200 págio, šéfe. Díky strašně moc, moc si toho vážím, děkuju. Děkuju. Velice cením. O'Brien už má nějaký informace o Sáře, o mojí milovaný. Já si vím, že ona se mě nesnažila kontaktovat vůbec, ale... Aha. God damn it, O'Brien. Kdyby to byl Conan O'Brien, tak už by to vyklopil. Michale, děkuji ještě jedna posledy za to 200 págio. Díky, šéfe, strašně moc. Ne, Sara nezemřela, ne. Počkat, tady máme otázníky, to bych chtělo udělat, protože konečně možná získáme něco, no, seru na to, je vždycky tak kurevsky daleko. Ano, pane, řeknu to dobrovolně, tak teď se dost řeší obtěžování na vysokých školách, dokonce mám ateliér vedle redakce A2, takže z první ruky. No já jsem popravdě rád, že tyhle ty případy vyjdou na povrch, aspoň se teď sexuální obtěžování nebude brát tak lehko, protože víte, jak máte ty alfa samce, kteří vždycky píčo, ona měla sukni, ona si o to říkala. Takže jsem rád, že se to řeší trošku, aby se to bralo vážně. Protože víte, jak tady tyhle borci vždycky to berou na lehkou váhu, dokud se to nestane buď jeho dceři, anebo třeba ženě nebo přítelkyni, že? Protože tyhle cápkové zároveň říkají, to žena by si měla nechat líbit, když na ní pískám, ne? A potom se ho zeptáte, no dobře, ale co kdyby to někdo udělal vaší ženě? Pičo, tak bych mu rozbil hubu! To se nedělá, takový hovna! Kde jsou? Neměli být už všichni mrtví rypeři? To, že ještě nějací, vy nebudete dlouho žít, hoši. Nebudete dlouho žít, mám něco? Počkat, na co? Nemám ten Dragunov, já jsem si ho ještě nevzal. Já bych se nechal obtěžovat. Já myslím, že by se ti to taky nelíbilo. Kdyby to byla nějaká žena, která se ti nelíbí, tak by ses taky nenechal obtěžovat. Ale jinak obrácené sexuální obtěžování je taky velice běžné. To si nemyslete, že se to neděje. Aha, on je celou dobu tady. Slez z toho lustru, Donalde, vidím tě. Ono tolikrát nejde ani o tohle, prostě myslím si, že hodně obtěžování žen je vlastně normalizovaný a je to brané, že se tak prostě chlapi chovají. No, tak to přesně říkám, že... To
Tyhleti alfa chlapi říkají, že by si to měli, že to je normální, přirozené a že by si to měli nechat líbit. Že to berou jako přirozenou věc, což samozřejmě není. A že si to většinou tyhleti uvědomí, až když se to stane blízkým ženám kolem něho. A hlavně taky nebo používají argumenty, tak prostě dostane facku a je to. Ale tam je důležité vědět, že když jde nějaký chlap sám, tak to většinou nedělá. Většinou to dělají skupinky chlapů a jak jedna žena má zmlátit pět nějakých hejsků, kteří obtěžují. Tenhle ten argument je taky debilní naprosto. Vím, že vyšel novej killer, zítra se na něj mrknu a natočím ho. Taky musím něco občas hodit na ten YouTube kanál. Cože, kdo smazal zprávu Markejtě? Aha, ne, to byl Stream Elements. To nebyl žádný moderátor, to byl bot, co si psala Markéto. Nevím. Dej jako ženská facku chlapovi v temné ulici, co se stane, těžko říct, nevíš, komu dáváš facku? No, to přesně říkám. I kdyby byl sám, tak nevíš, co se stane po té facce. Ale říkám, že většinou se to děje ve skupinkách, kde už je ta žena úplně bezmocná. Tak, musíme hlavně najít benzín. Started by good old Uncle Sam, using war as an excuse. Co ten koupelen zase po mně? Ono to vypadá, že tady asi pojistka je, takže tady bychom měli najít akorát benzín. Najdeme nějakou stopu k tomu? Protože je insumniko a mě nenapíšeš přesně tak. No tak to si ještě budeme muset pobavit o tom mečíku asi. To nevím. No jasně, ve všech ohledech je to nesmysl. A mělo by se to samozřejmě brát vážně. A, Copeland nám volá. A, počká, tady to je, tady to doplníme, tu šťávičku. Perfektní. Jsme u toho. Budíš světlo. Počká, děláte si srandu? Takže tam je ještě, já musím najít ještě pojistku. No, sláva výletu. Jdeme si pro další anabolizér. Jdeme si vzít další juicer, čuspekire. Rozkaz mobilního zdravotnického pracoviště. O, takže nějaké další nerámy tam zvýrazní. Megusta. Tady, kde je tady někce? Kde je ten juicer? Tady bude ten juicer. Počkat, kde je ten juicer? Jsem si přišel pro juicer. Já už mám jako maximum, nebo co? Počkat, speciální M40. Aha, já už nemůžu mít ten Dragunov. Zajímavé. Muy interesante. Kde mám svůj juicer? Aha, ten juicer je asi jinde. On je jinde na mapě. Chat, kde je můj juicer? Kde je můj juicer? Kde je injekce napíchnutí? Kde je injekce napíchnutí? To mi laskavě vysvětlete. No je nikde jinde? V jiném hausu? Jak jako v jiném hausu? Aha, počká, tady ještě jeden, já jsem idiot. Ach jo, já jsem...
shit! Fakt, lenochod z lobotomí. V jiném hrdíčku. Bua, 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 bua. Good one. Tak, vylepšíme si soustředění. Kolik je to let, co si dodělal Gimple? Už 6, kamaráde, už 6. I want problems, always! Michale, díky ještě za tu pajdu, děkuju převelice za tvé štědré nona. Jseš opravdovej Rothschild. Děkuju, šéfe, děkuju. Děkuju, pane Rothschilde. Aha. Nádhera. Metla je opět Angery. Nechutná mu ten novej, to nové karamelové vapol, co si koupil. Tady jich je moc. Tady to vypadá skoro až na hordu. Ne, to nebude horda. Tam je ještě, aha. Tam byl ještě jeden Big Chungus. Neříkám, že obhajuju muže, ale třeba mi nejde na rozum situace, co popisovala ta dívka z koupelny, když přece nedává smysl bát se, že někdo slavný a nechat se znásilnit, proč teda nezačala šílet, řvát a podobně, asi si tu situaci nedovíme nikdo představit. No jasně, my nikdy nebudeme vědět, co se tam stalo. Nikdy nebudeme vědět, co se tam stalo. Takže to je zbytečné nějak předvídat nebo myslet si, co se tam stalo. Těžko říct, mohla být v šoku, mohl vyhrožovat, mohl cokoliv, nevíme. Nevíme. Bála se, nikdo ji neslyšel, protože to mohla být party a byla hlasitá hudba, nevíme. Nevíme, nevíme. Počkej, kde mám tu motorku, ale do prdele? Kde je můj miláček? Máš názor na návrat Adama Vojtěcha? Absolutně žádnej. Na to nemám na to žádný názor. Tak, počkat, mám se vrátit za Koblendem, tam bude nějaká mise, super, ale já bych chtěl radši k... konečně! Mio Bambino! Možná budeme mít konečně třetí důvěru. Yes. Snad Ferryho kauza zaskýní tu Mansonovou. No my jsme teď řešili s Barčou, jestli Manson ještě někdy bude mít nějaký koncerty. Já bych na Mansonův koncert šel klidně a dal mu i moje peníze, i když je to sexuální predátor. Protože od začátku o něm nemám nejlepší mínění a odlišuju tu uměleckou tvorbu od toho, jaký je to člověk. Takže i když je to sexuální predátor, tak klidně jsem ochotnej mu dát nějaký peníze za jeho uměleckost. Prodá všechno, to bude hodně důvěry. Bude docela dobré. To je juicer. That right here is a juicer. Hey, Dick. How's the campers look? You got some bounties? Hele, víš jak to mohlo být, lolkmane. Nemusela být třeba za nic znásilněna, ale sexuální obtěžování je klidně i ošahávání, že? Takže jí mohl i to, že za ní jdeš do sprchy. To, že jí ošaháš nebo jí k něčemu nutíš, to už je prostě špatně. Okay, got him. That's all I got. Okay. Stay home, brother. Alright. Ale jak říkám, je to zbytečné řešit, protože nevíme, jak to bylo. Jenom na tom prostě něco smrdí. Tak, jdeme si pro úkol pro... tady máme 18 000. Počkat. Pěkně se musíme připravit na to, co si budeme moci koupit. Až budeme mít tu třetí důvěru. Gimme. Zbraně. Ano.
můžeme si koupit MG45, jak je to s těmi rozšířenými zásobníky? Já myslím, že to taky půjde koupit. Takže to bude pecička. Bude pecička ten kulomet. Find me if you need anything else. You want anything else? Come see me. What do you want? Yo yo yo. I got a job for you. One only. Hey Gilf. To je moje milovaná Gilfka. Remember the other day I took you by the dig site? Food came up missing? Yeah, Wheeler was on watch. He was doing more than watching. Chybí nám 1796 důvěry. Na to dáme. Myslíš, že se chtějí nějaké studentky vysoké školy jen zviditelnit, že znásilnil, nevím, to je myšlení primitiva? Marketo, já bych to neoznačil jako myšlení primitiva, protože existuje prezumce neviny. Takže z prezumcí neviny, dokud soud to nevyšetří, tak to klidně tak může být, že se chce ta žena zviditelnit. My nevíme. My nevíme, potřebujeme soud, aby to vyšetřil, což si myslím, že se vyšetří, protože to není tak dávno, takže to půjde ještě vyšetřit. Ale nemyslím si, že to je, myslím si, že myšlení primitiva spíše je okamžitě dojít k nějakému závěru, aniž by se to vyšetřilo nebo nějak dál zkoumalo. To je spíše myšlení primitiva. Tak. Sedíte se s O'Brienem. Ne, to ještě nechci dělat. Kolik dám? Jo, 2300 důvěry. Nádhera, najděte Wheelera, to bude nádhera. Konečně třetí důvěra. Ježišmarja, už zás to poslouchá po 40. Nebudu. Jo, vlčisko mě dožene určitě zase. Ne, já už mám rychlejší motorku, já už ji mám vyparáděnou. Takže už mě vlčisko nedoskýhne, kurň! Super, ale doskýhne mě menší kopec. To je vážně v prdeli tohleto. Je zajímavé, že to ty ženský řeší v tak po dlouhý době. Ale to je úplně nerelevantní, kdy se to řeší. Neřešilo se to tehda v roce 2015, protože tehda ještě společnost tomu nebyla tak otevřená a úplně by jí vyfakovali, ale dneska, protože už je to na to brán větší sociální důraz, tak už se to bude řešit. Protože podívej se, když tehda šly ženy oznámit na policii sexuální obtěžování. Akorát se jí policajti vysmáli, že si má dávat pozor a toto bylo, takže je dobré uvědomit si nějakou společenskou náladu a to, jak se řeší věci. Protože tehda se fakt sexuální obtěžování skoro neřešilo a vždycky se jako oběť brala ta žena. Tak proto všechny ženy čekaly, až trošku to lidi pochopí. Děkuju Kačenajo za 100 bitů, děkuju Převlice za dalších 100 bitáků. Ano, u nás se to třeba pořád nebere vážně, no. Ale kurva drát, neumím řídit, či čo? Musím si dát nikotinový sáček na posilněnou. Ale to je kurva úplně jedno, kdy to vytáhneš, když se to stalo nebo ne. Buď se zjistí, že se to stalo, nebo že se to nestalo. Je úplně nerelevantní kurva, když se to vytáhne. Tak, počkat, už je tady Wheeler. Už je tady Lavíla. Tak počkat. To si všechno na ně připravíme. Jedet. Mám hotovo. Co dále? Na mě jsou to citlivky. Kámo, to, jak říkám, to říkáš přesně, dokud se to nestane, třeba s tvojí přítelkyní, ženě, anebo dceři. Pak by ses na to koukal úplně jinak. Pak taky by si říkal své dceři, že je citlivka, kdyby ji ošahávali nebo obtěžovali.
Nemyslím si. Jenom se tě to nedotýká, tak to neřešíš. Kurva, kurva, kurva. Kurva. Je to vyřešeno. Parane, začít streamovat. Michale Turone, nejdůležitější je kliknout na tlačítko Start Streaming. To je úplně nejdůležitější, ale jinak radím lidem, aby spíše nestreamovali. Je to ztráta času, máš z toho akorát deprese. Nedoporučuju to. Nedoporučuju to, ale když tak, stačí kliknout na Start Streaming v OBSku. Díky šéfe za tu pajdu, díky moc. Ale nedělej to. Je to past. Je to past. Kurva. No a to je chyba, creepy Edelštíne. Proto je teď o tom veřejná debata, aby si lidé uvědomili, že tomu tak není. Co je tady za dobrotu? Tu je dobrá, to je pořádná dobrota. Proto se o tom teď mluví. Nesmíte si prostě hrát na alfa samce chat. Light it up. Kurva. No ještě si to oprav, tu krásku. Barunka je opravená a jedeme. Brum, brum, brum. Mark je to od... Nechala by se sexuálně obtěžovat od Toma Hardyho, ožralýho. To je kurva, tady je horda. Stejně ani nemám čas. Já bych se nechal sexuálně obtěžovat od opilé Nicole Kidmanové. Ale jenom od ní. Vy ostatní holky, ruce pryč ode mě. Ruce pryč, já jsem stále panic a tak to zůstane. Takže ani nápad, Insum Nicole. Ať tě to ani nenapadne, OK? Yo, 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 my end boys. Tak, jdeme si koupit konečně kulomet. Čekal jsem na to hodně dlouho. Jsou důkazy. Jak chceš asi jako odevzdat důkazy sexuálního obtěžování? To je ten problém, že těžko o tom seženeš důkazy. Právě že kvůli tomu je to problematické, že těžko k tomu předložíš nějaké důkazy, nemáš ho natočenýho, že jak je vojíždí asi. Takže proto se o tom těžko rozhoduje. Tak, máme třetí důvěru, let's go, let's go! Konečně, a co ty tady robíš s tím akáčkem, prosím tě? Je to tady! I'm so excited. Then I just can't hide it. Konečně zásoby, ukažte. Vylepšený zásobník pro MG45. Nádhera, můžeme mít vůbec něco lepšího ještě? Já bych řekl, že už nic lepšího mít nemůžeme. Ty vole, look at this. Now look at this. Woop, woop. Počkat, MG45 není primární zbraň? Co ti jebe? To není ani primárka. Find me if you need anything else. Tak si koupíme jako primárku US-556. Powerful. Good shot. You'll like this one. Tak. Yeah, I can upgrade dobrý. That. Need anything yes. else? Yes.
Nádhera. USP-56 máme, máme MG45. Okay, sure. Já jsem spokojen, co vy? I'll see you later. Myslím, že se blízká na lepší zítřky. Bet you're here for your bike, right? Hey, Zanny. Hey. Hey, hey, hey. Jsem Šáša Krusty. There you go. Okay. Thanks for stopping by. To měl přijet na Future Gate Festival, co pořádá kamarád, nakonec místo něj přijel jeho otec, co s ním dělal tabu, ale už jsem byla divoká při pomýšlení na setkání u kafe. To by bylo docela dobré setkání, no. Nebudu lhát. By bylo lit. Vraťte se do tábora Železného Majka a pokecejte z Rikikiriki. To je nová Rambo hra? Ne, to je nový Far Cry 6. Na Kubě. Ano, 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 už nemusím pro tebe makat, už mám třetí důvěru na skle. Jo, to je hodně častý případ, Lolkmane, no. To je hodně častý případ. Čeká, jaký tady mají zbraně od trojky? Tady akorát dobrá ještě odstřelovačka, no, ale to je speciální a já potřebuju radši MG40. Tu MG40, a proč je to jako speciální a ne jako primární, to nechápu. To nechápu. Hey, Deacon. Buzz, how's a camper's life? Přivez mi to. A tady potřebuju trojičku na lepší motorečku. Tak, pokecám z Ricky a jdu se vychcát jenom rychle, jo? Protože to muži rádi dělají. They tracked him back to a camp north of Malacqua Lake. Okay, so Mitchell and the others, they didn't take him out? They're not drifters, Deke. And Mitchell's just a kid. I don't even know if he can use a gun. Then what the hell are they doing out in this shit? Look, I need you to do this. Lost Lake needs you. Okay, okay. Great, I'll take care of it. Thank you, Deke. Now look at this. Tak, co říkala Ricky, co chce? Tak, ještě musíme skoučit no, za Copelandem, ne, ale... Ahoj. Lovec táboru na jezdníku, najděte tábor. Tábor Železného Majka jenom 700 důvěra, co ti jebe tak málo. Sejděte se s O'Brienem, to už je příběhová mise. No, tak jsem čurák. Tím si ještě počkáme chviličku. Ludská Benky, moje oblíbené dámské duo 15 a 14 měsíců. Dámy, klobouček dolů před vámi, děkuju vám, jako vždycky. Jste prostě skvělé, děkuju vám převelice. Děkuji vám, děkuji. Půvabné, jako vždycky, dámy. Když je teď levný Bitcoin, kupuješ? Koupil jsem nějaký Cardano za levno. Nějaký Cardano jsem koupil za levno. Nekupoval jsem teď Bitcoin ani Ethereum, protože jsem do toho dal všechny prachy a žádný už mi nezbyly. Takže nemám teď prachy na nakupování. Ale kdybych měl peníze, tak bych určitě koupil DPK, o tom žádná. Ale žádné peníze už mi nezbyly. Tu rezervu, kterou mám, do toho nechci. Mám nějakou rezervu. Nějaký rezervní peníze, které už do toho dávat nebudu. Už by bylo moc. Už bych do toho dal 100% všech peněz. Že Bitcoin se vzpamatuje.
nebo naopak budou další regulace. Regulace určitě budou, protože tátomu se to nelíbí, že? Tátomu se nelíbí měna, nad kterou nemají kontrolu. Tátu se nelíbí cokoliv, nad čím nemají kontrolu. Takže jasné, že se budou snažit dávat regulace, ale dle mého názoru kryptoměny vždycky zvítězí. Hlavně protože dnešní mládež pracuje hlavně digitálně a dnešní mládež chce svobodu více než co jiného. Takže já si myslím, že kryptoměny ve finále vždycky vyhrají i přes veškeré regulace. Děkuju Benky a Lucko, děkuju vám a Michale za to trojkilčo, děkuju. Je to sem. Jsem u jezera. Lejkavý, jak se jmenuje ta kapela? Já jsem dneska trošku mimo. Já jsem se nevyspal dobře, víte? Jsem se pořád budil. Měl jsem nějaký noční terory. Lake Malawi, ano, to je přesně ono. Přesně to chtěl můj zmatený mozek říci. Ty vole, tak to píše. Tady je past. Je pastca. Přeskočím. Kocho, to neumí skákat. Je toto Vietcong. Není tak dobré na dálku ten kulomet, ale ne. Spíše lepší asi na blízku. Jak píše ta nová assault rifle? Píše. Ta píše. Ty vole, to dobře píše. Ta dobře píše, no. Na co je dobrý ten kulomet? Ten kulomet je dobrý asi jenom na hordy, ne? Tam si dokážu akorát představit veliké využití. Já když to použiju tady na blízko. Ratatata. Kde jsou? Kde jsou? Co mi to neukazuje na minimapě? Nestřílí se lépe skrytu? Nevím, já bych řekl, že to je spíše dobré na hordy asi. Zkusím s tím jít čet na pilu. Co vy na to, mamíc, zkusí dát pilu? Docela bych jí zkusil. It's time to die. Dal bych pilu. Já pořád nevidím, odkud na mě střílí, ale že jsem asi trošku umatený hoch. Co tam nahoře? Ale kurva, běžte už do prdele s tímhletím. Zdravíčko, pizzařko, ještě uvidím. Dokud se mi bude chtít. Dokud tady bude prýma nálada. Takže asi tak za minutu to vypínám nejspíše. Já nevím, kde je ten poslední. Pak nevím. Jsem zmatený jak slepá lesba na rybím trhu momentálně, takže teď nevím. Mám to hotový ten úkol, nebo ještě ne? Ne, ještě dvě posily. Ještě dvě posily někde jsou. Ježišmarja, ale už! Jedna past vám říkám a já to tady vypínám. Aha, tady jsou ti miláčkové, není tady bunkr? Nemají tady bunkr někde? Kdyby tam byl recept? Nevím, no, já bych zkusil jít na hordu. No, tak to je vždycky zábavička. Zdarec, po třetí tento měsíc zapínám Twitch a tvůj kanál a najednou výročí. To je krásný život. To je krásný život. Konfiliusi, díky strašně moc za 9 měsíců mezi námi, šéfe. Moc si toho vážím, díky. Díky za krásných 9. Zabiják. Tak.
Tak, jdeme zkusit pilu. Pila je tady, že? Pila je tady. Ale já bych prvně chtěl ještě trošku do...